tady má ještě někdo noc. Ahoj všichni, krásný den, vítám vás u nového vlogu. Já jsem se dala před chvílí dohromady, ráno jsem pracovala, teď máme něco okolo 12. hodiny a mě za chvilku vyzvedne kamarádka, půjdeme asi někam na kafíčko a půjdeme se podívat do oby na nějaký vánoční doplňky, takže vás určitě vezmu s sebou. Dneska jsem teda nevěděla, jestli natáčet vlog nebo nějaký make-upový video. Nakonec jsem se teda rozhodla pro vlog, ale moc teda nevím, co dneska budu natáčet, protože jsem měla, jak už jsem říkala, celý dopoledne teda dost práce. Nechtěla jsem natáčet žádný make-upový testování, protože tu pleť pořád jako mám v takovém špatném stavu, přijde mi taková hodně přecitlivěla, tak jsem nechtěla zkoušet nic nového. Nicméně uvidíme, co teda všechno dneska natočím a co všechno budu dělat. Musím teda říct, že to utíká jako blázen, je teda 19. prosince, takže vlogy jsou aktuální. Ještě nám zbývá teda posledních 6 videí. Nemám nic přetočeného, kromě teda jednoho videa a tipy na to balení dárku. A nestihla jsem teda natočit tipy na vánoční dárky, protože jsem to psala na blog a potom nějak už jsem to nepřeklopila do toho videa a nechtěla jsem se moc opakovat a nějak mě nenapadlo, jak to udělat takovou jako jinačí formou, takže to si teda musím příští rok nějak zorganizovat líp, aby to teda vyšlo. Jinak, já se jdu teďka teda připravit, možná bych vám ještě v rychlosti mohla ukázat outfit. Dneska je to světlo venku divný, takže máme doma hroznou tmu. Já jsem si dneska vzala po dlouhý době sukni, tohle je sukně z HM-ka. Je to taková jako sukně, která se nosila dřív právě s těma sakama, ale sako teda k tomu nemám. Potom jsem si vzala rolák z Primarku, který ode mě už určitě znáte, protože ten nosím hodně často. A potom jenom silonky z Calcedonie, vezmu si k tomu kabát, kabelku a po dlouhý době teda podpatky, abych vynosila taky něco trošičku jiného než tenisky nebo kozačky bez podpatku. Co vy tady děláte? A Belinka už jde na postýlku. Dneska musíme balit dárky, viď? Řekni, mámo, musíme je zabalit. Já jsem vám ještě v rámci vlogmas asi neukazovala žádnej můj make-up, možná jo, ale neukazovala jsem teda kosmetiku, kterou používám. Dneska jsem použila úplnou klasiku, nepoužila jsem teda žádný oční stíny, protože na tom jednom očním víčku mám poměrně dost právě ten exem, tak to nechci zbytečně dráždit, ale tenhle týden teda používám pořád dokola tu stejnou kosmetiku, abych si to nezadělala ještě horší a taky protože to mám v téhle taštičce ještě z víkendu a vždycky po ní ráno jenom šáhnu a nalíčím se z toho, co je v té taštičce. Co je pro mě úplný must have, tak je Fix Plus. Tohle je teda zrovna kokosová varianta. Já mám i třpitivou a měla jsem i matující. Skvěle je i ten klasický, takže s tím určitě nešlápnete vedle. Já to používám před make-upem, po make-upu, během toho líčení a je to super na zafixování i na osvěžení. Make-up opět klasika, Hello Happy Flawless, doufám, že to říkám správně. Tenhle make-up jsem měla i na svatbě. Je parádní, udělá takovou krásnou vyfotoshopovanou pleť. Takže určitě doporučuju. To je za mě určitě jeden z nejlepších produktů z roku 2019 a to mi připomíná, že bych to taky měla natočit. Korektor jsem použila taky od Benefitu, tohle je takový Benefitní okýnko a na obočí tuhle paletku, vlastně pudru na obočí, potom tušku a klasický Gimme Brow, mimochodem tahle tuška je skvělá, má vlastně v sobě i takový, jako řekla bych, korektor nebo definující tušku, kterou vlastně můžete zamazat to, když někde přetáhnete, takže to mi přijde super třeba na cesty. Potom tady mám paletku, kde jsou rozjasňovače, tvářenky a bronzery. Použila jsem Hoola bronzer, potom Dandelion tvářenku, trošičku Galifornie a rozjasňovač ten už tady nemám, ale použila jsem ten z vánoční limitky od Pupy, asi 5 let starý, takovej zlatý, ten je úplně skvělej. Na konturování jsem potom použila ještě moji milovanou konturovací paletku od Kat Von D. Jak můžete vidět, tak používám ten nejsvětlejší odstín. Pudr taky klasika, ten jsem taky měla na svojí svatbě, je to Laura Mercier, ten transparentní sypkej, ten je parádní, lepší pudr jsem ještě nikdy neměla. Rtěnka taky moje klasika, Anastasia Beverly Hills. To je odstín Lovely a potom tady mám dva produkty z Elnina. Jak asi víte, tak já pro Elnino natáčím videa, takže pokud by vás zajímalo nějaké líčení, tipy na produkty, tak určitě koukněte na YouTube kanál Elnina, kam teda pravidelně natáčím i mimo můj YouTube.
klub a mám tady teda parfém Marc Jacobs Decadence, nádherná dřevitá vůně, a potom řasenku od Lancôme, je to ta Hypnose. Takže to by byl ve zkratce můj make-up, běžně mi to nezabere díl než 15 minut, je to o tom šáhnout po produktech, který znáte a který máte rádi, víte, že drží. Já teda oční stíny používám skoro vždycky, tak jsem si říkala, že se dneska nebudu cítit ve svý kůži, ale myslím si, že i ta trošička make-upu stačí. Nevím, jestli jste si všimli, mám tuhle perlovou vzponku, nicméně není to moc praktický, protože moc nedrží. Už jsem u Janči v autě, byli jsme se podívat v Hornbachu na nějaký vánoční dekorace, teď ještě běžela pro sérum na řasy a půjdeme na obídek do našeho oblíbeného dyše na burger. Tak já už jsem dorazila domů, venku už je zase tma jako v pytli, takže bohužel na denním světle už nic nevyfotím, ale nedá se nic dělat. Koupila jsem maso, takže asi budu dělat maso se zeleninou a s nějakou rýží. A taky jsem koupila Oreo sušenky a budu dělat teda nepečený kuličky s Oreo a s čokoládou, ale to si asi nechám až za pár dní, protože chci, aby ty kuličky vydržely do Vánoc a přece jenom teď toho cukroví je tady ještě hodně. Ale potom až se přejíme toho cukroví, tak si možná ty Oreo sušenky dáme rádi. Já jdu teďka balit dárky, protože jsem ještě stihla pokoupit pár dárků, tak mám z toho radost, že už mám teda skoro všechno. Ještě mi teda chybí maličkost, ale tu koupíme asi až o víkendu, až půjdeme okolo toho obchodu, kde to je potřeba, a už mi jede domů Honzik, takže se na něj moc těším. K večeři máme rychlovku, udělala jsem rýži s masem a se zeleninou. Teď mě tady teda osvětlujou semafory, tak vypadám hrozně, ale vyrazili jsme s Honzíkem do Fashion Areny, já jsem říkala, že bych chtěla, aby mi Ježíšek přinesl nějaký tepláky, a Ježíšek to asi neumí vybrat sám. Veď? Nebo umíš? Ježíšek Honza, ještě jsem chtěla říct, protože jiný Ježíšek, ten, který je opravdický, tak ten mi samozřejmě donese něco jiný než. No ale už je to za pár dní, dneska je 19. takže za 5, takže už vás čeká jenom 5 videí. Tak doufám, jo, vlastně máš už teďka 4, protože to budu vydávat až později. Tak jsme to nějak zdárně zvládli. Ne teda úplně každý den, ale upřímně bylo to náročné. Ale za rok do toho budu určitě znova, protože mě to hrozně baví takhle jako natáčet buď ty vlogmasy nebo různý ty recenze a balení dárku a tak. Stříhám vlog a zase jsem si všimla, že mi chybí závěr. Takže se s váma rozloučím ještě takhle, teda následující den. My jsme včera byli v té Fashion Areně kouknout se na ty tepláky. Bohužel teda jsme žádný nesehnali, protože já bych nechtěla klasicky jako sportovní, chtěla bych nějaký hezčí právě na doma, když vlastně trávím veškerý čas nebo spoustu času doma, tak chci taky něco pohodlného. A nechci pořád, mluvil mi Honzik a nevím, kde jsem skončila. Mluvila jsem o té Fashion Areně. Takže my jsme včera byli tam, tam jsem teda tepláky nesehnala, potom jsem doma ještě balila teda vánoční dárky, takže o zábavu jsem měla postaráno, ještě to nemám všechno, takže dneska budu pokračovat, ale to když tak uvidíte v dnešním vlogu. A ještě jsem chtěla říct, že se nám stala taková vtipná věc, my jsme včera jeli do té Fashion Areny, bavíme se o oblečení a Honzik říká, já poslední dobou nosím hrozně rád mikiny, ty svetry, co mám doma, tak bych vyházal, no a já jsem mu včera koupila k Vánoce svetr, že jo. No takže jsem mu to řekla, pak další vlastně věc, kdy jsme se smáli, tak jsme byli v obchodě, Honzik mi ukazuje trička, říká, ježiš, to je hezká barva, a já mu říkám, no, tuhle barvu máš na tom svetru, tak jsem mu potom doma ten svetr ukázala a líbí se mu, tak si ho teda nechá, ale bylo to poměrně legrační, dost jsme se teda nasmáli, a když teda řekl, že by všechny ty svetry, co má doma, vyházal, tak ve mně úplně hrklo a říkala jsem si, že jsem zase koupila nějakou kravinu.
Takže to už je z dnešního videa všechno. Doufám, že se těšíte na Vánoce stejně jako já. Užijte si víkend a mějte se fajn.